Tak, ahoj teto. Dneska tady máme testera a reska, protože jsme zapomněli rozmrazit masíčko, tak budeme testovat tady jelení konzervu. Zvědavá, jaká to bude divočina. Tak, voní to krásně. Tak a uvidíme, jak to bude chutnat testerovi a reskovi. Tak sedni, Aresku. Aresku. Aresku, sedni. Sedni. Are. Sedni, no šikovný, šikovný. Tak, jdeme na to. Tak pojď, šlo by to. Tak pojď. No já si myslím, že by to šlo. Voní to teda nádherně. Sama bych si vzala vidličku a šla do toho. Takže já si myslím, že divočina bude asi super. No paráda. Takže za nás určitě jo.